Tak já tady normálně si na Šumavě dávám snídaničku u Potučku. Potom to jsem ráno skočil tam do ledovky. Až 10 hodin jsem vylez, protože normálně v autě pod nulou, že jo, téměř. A mám tady dva kámoše. Šmudlíky takový, budlíky, který mají rádi, když se tady snídá na trávě, protože mají tady taky možnou naději, že něco chytnou, že? No, tak to jsme my tři tady, když si dáváme novej den, ve 12 je tenis.